Druhý trénink na ledě, jak se cítíš teďka o tom otřesu mozku, co jsi měl? No, pořád to není ideální, pořád mám problém s kondicí, nebo to, bolí mě nohy, takže pořád se do toho dostávám, takže uvidíme, jak dlouho to ještě bude trvat. Co se týče toho zápasu, to se ti stalo venkovním hřišti, jak si to vzpomínáš ještě, jak jsi se probudil v nemocnici, jak to vypadalo, vzpomněl jsi na to, ten zákrok? No, já vůbec jsem jako o tom zákroku nevěděl, nebo ani o tom zápase vlastně celém jsem nevěděl, jak probíhal, nebo co se tam dělo, jak to skončilo, takže až potom z videa a ze sestřihu jsem viděl vlastně, čeho jsem se účastnil v těch Pardubicích. Včera jsi šel poprvé na led, říkal jsi, že tam máš teda většinu plný brejle, jaký to vlastně takový ten trénink první vůbec byl takovým otřesu? No, jak já už jsem chodil minulý týden se tak jenom sklouznul na 5 minut, abych zjistil, jestli se mi ta hlava netočí, nebo jestli není špatně, a bylo to dobré, tak jsem to šel zkusit naplno, a to je něco úplně jiného trénovat s klukama, kteří prostě ty 3 týdny fakt makali a trénovali, takže já jsem na tom hůř podstatně a snažím se to vlastně dohnat tréninkama i odpoledne, takže proto jsou i teďka tak unavený, nebo na tom ledě mi to vůbec nejezdí, takže to je ten důvod. No. A hlava zatím teda dobrý, už není problém žádnej? No, hlava už se mi netočí, takže doufám, že to tak vydrží pořád a že při nějakém souboji nebo i na tréninku snad se mi to nezhorší, takže já věřím tomu, že už jsou dobrý. A zažil jsi podobně nějaký takový úraz, nebo to bylo poprvé takový nějaký vážnější zranění? No, toto bylo asi nejvážnější zatím, co jsem měl. Já jsem naštípl nějaké tam kůstky nebo něco, ale to člověk vlastně celou dobu může něco dělat, ať už je to kolo nebo cvičit. A nebo se hýbat vůbec, já jsem mohl jenom ležet, mě furt bála hlava a spát, takže proto je to tak špatné se mnou. A poslední otázka, kdyby se chtěl tak vrátit na led? Tak já doufám co nejdřív, no prostě ten trénink samozřejmě je důležitý, ale ten zápas je něco jiného a hlavně v tom zápase se dá vlastně natrénovat nejvíc, takže kdyby mi trenéři dali šanci co nejdřív, tak bych byl strašně rád, ale musí oni vidět, že jsem na tom dobře na ledě a pak mě postavit, no. Co říkáš na výsledky kluků zatím? Myslíš, že se to trošku herně zvedlo? Jo, byl jsem rád, že se začalo dařit, že se vyhrává, tak, nebo vyhrával jako nějaké zápasy, takže jsem to rád tak sledoval a teďka, kdybych se měl vracet, tak teď se už kluci sehráli, hráli dobře, takže musím počkat i na tu šanci svoji. No.